Ahojte všichni, tady Niky a dneska toto videjko bude další informačka. Myslím, že informačka hashtag 2 a jakým věkem informaček bude to videjka, co plánuju. Jenže na začátek jsem vám chtěla ukázat moje první sedlo, je sice vyrobené, ale to nevadí. Vypadá... Já si musím... Počkejte. Vypadá asi nějak takto. Tady má 3 metrů na přehozený. Takhle. Teda, omlouvám se, že mě tady zkouzí tablet. Asi nějak takto. Má třmeny, dlouhý podbřeší. Nevím, jestli jsem to zaostřil, doufám, že jo. Bylo vypadat takhle, musela jsem to sešit, protože se mi to na poslední chvíli rozlepilo. Takovou tygrovanou podsedlovku a zapíná se na tady ten háček, jestli by se tomu tak dalo říct. Promiňte. A ukážu vám ho teda na koni. Nevím, jestli to zapnu, ale já. Není dělaný zrovna na stormíku, je to dělaný na presu, ale budou ho používat teda všichni. Byste se dívali, proč je stormíkovi takovýhle. Na podbřišníku je tady prostě několik těch dírek. A stormík to má hodně utáhlý. Kvůli tomu, aby se to sedlo nehejbalo, což mám. Já to musím zapnout na kamerou. Mluvím se za malý zdržení, že zdržu to videjko, že mi to prostě zapnout nejde. No, za chvíli, ještě chvilku. Tak, potíce navíkla na tom háčku, já nevím, jestli je zaostřený. V tom háčku to je. Tak se takhle trošinku zvedne, v podstatě dozapne. Sedlo se upraví. Klem. A zbytek podbřišníku se dá buď takhle, anebo takhle podsedlo prostě. Tak to pak ještě upravím. Tak to na stormově. A volím tak na začátek a teď jdeme k videjkám, co plánuju. Takže dneska vyjde tato informačka a ještě možná jedno videjko. Tady vám nechci zrovna prozrazovat, ale ještě jedno možná. V úterý nebo zítra vyjde tutoriál na pamlsky pro koníky nebo na vitamíny nebo prostě co chcete. Ve středu by mohla vyjít první díl Nehoda, nebo ještě dneska by vyšla první díl Nehoda, ale ve středu druhý. Ještě uvidíme, jak se mi to bude chtít táčet. Pak ve čtvrtek plánuju další tutoriál a to bude na Věnce pro vítěze. V pátek, no, taky možná ještě co bude. Jenže uvidím, co ještě. To by a v sobotu v neděli by mohlo být další fotovidejko. Jak Best Friends, tak fakt nevím, kde vyjde. To jsem taky měla plánovala. Tak jo. A pak by ještě někdy řekl mamce a mohl by být nějaký videjko s kámoškou.
No, na ten pátek. Fakt nic nebude. A pak ještě v sobotu a v neděli, nebo jestli bude pěkně. Podle toho, jaký bude počasí, ještě možná zítra to vyjde, nebo pozítří, prostě dokud bude teplo, tak bude ta projížďka. A 13. 4. neboli příští středu vyjde prostě nováček a tak. Ještě jednou se vám když tak omlouvám za nějaký zvuky v pozadí, točím to na balkóně a tady může být nějaký tě na hřiště. Omlouvám se za menší zdržení na začátku. Tak zatím.